Podíváme se trochu do historie Polické mlékárny. Zemědělci z Policka hledali možnost zpeněžení důležitého výrobku mléka. 3. října 1923 se sešel v hospodě u Vacků v Polici nad Metují přípravný výbor a byla sjednána dohoda o založení mlékařského družstva. Začátkem roku 1925 byl provoz mlékárny zahájen v pronájmu prostor benediktinského velkostatku ve Velké Ledhuji. 7. března 1931 bylo rozhodnuto o výstavbě nové mlékárny. Už květnu 1931 byla zahájena stavba nové mlékárny v Zahradní ulici. Stavbu řídil architekt a stavitel Augusty Plšek z Náchoda. Provoz nové moderní mlékárně byl zahájen 6. prosince 1931, 9 měsíců po definitivním rozhodnutí o výstavbě. Mlékařské družstvo mělo tehdy 248 členů se 755 podíly v hodnotě 151 tisíc korun. Mlékárna byla vybavena na svou dobu moderním zařízením. Byl také změněn název na Mlékařské družstvo ZSRO v Polici nad Metují. Dodávka mléka ale stále stoupala a tak byla v roce 1947 zahájena přístavba. Provoz v nové rekonstruované mlékárně byl spuštěn 1. 7. 1949. Denní výkup mléka dosáhl až 8 900 litrů. Hlavní část rekonstrukce pro výrobu sýru byla dokončena, výroba tedy mohla začít. Nejdříve to byla holandská cihla, moravský bochník a sýr Gouda. V roce 1957 byla pořízena nová sýrařská vana na 5 000 litrů mléka. Nová vana byla postavena na podestu, aby bylo možno napouštět do forem hadicí. Po určitých úpravách bylo v únoru 1958 započato se strojní výrobou ementálu v Polici a byla to první výroba sýru v naší republice. Kolektiv výroby ementálu pod vedením sýraře pana Blaška si vedl velmi dobře a vyráběl až 18 kusů sýru denně. Následovalo rozšíření kapacity chladíren a vybavení máslárny novým kontinuálním zmáselňovačem, formovačkou a baličkou másla. V roce 1961 byl zahájen provoz centrální máslárny, která zpracovávala smetanu z mlékáren v Náchodě a Bromově. Výrobu másla vedl Milan Scholz se svým kolektivem. V dalších letech bylo vyměněno strojní zařízení na základě ošetření mléka a na jeho zpracování. V roce 1963 byla dokončena přístavba nové kotelny a byly v ní instalovány dva nové parní kotle. Došlo k mnoha drobným úpravám, vylepšení solných lázní. Pracovníkům mlékárny patří také řidiči, kteří zajišťují včasnou dodávku mléka od zemědělců, tak rozvoz hotových výrobků ke spotřebitelům do prodejen. Pracovníci údržby mají při předělávání a rozšiřování výroby stále co dělat. Od vzniku mlékárny do jejího ukončení se ve vedení vystřídalo mnoho vedoucích. Nejdéle mlékárnu vedl pan Josef Soumar, provoz výroby másla vedl Milan Scholz, sýrárnu pan Blažek, pan Baudiš přešel do mlékárny do Bromova jako vedoucí. Výkupáře také dělal Miloš Pušman,
Jedním z posledních vedoucích byl pan Koleta. 17. března 1992 vznikla firma Milpo SRO. V pondělí 22. prosince 2003 ukončila společnost Milpo výrobu. Jednatel společnosti, pan inženýr Jaroslav Lát, uvedl, že mlékárna nebyla schopna plnit parametry Evropské unie ani z finančního, ani z technologického hlediska. O práci tehdy přišlo 17 lidí. Objekt byl opuštěn, postupně chátral a po řadu let se pátralo, kdo je vlastně vlastníkem. Pro město nastal velký problém, protože na svém území mělo chátrající továrnu, která nikomu nepatřila. Místa, kde byl v době provozu mlékárny od brzkých ranních hodin čilý ruch, jsou zarostlá k nepoznání. Tady máme poslední možnost nahlédnout do prostor, kde se vyráběly spotřebiteli vyhledávané kvalitní výrobky, sýry, tvaroh, plnotučné mléko, smetana, vyhlášené polické máslo, pribináčky, jogurty, podmáslí a pro další zpracování i kasein. Vidíme zdevastované laboratoře, kde se sledovala kvalita mléka, než se začalo zpracovávat, hladírny, kanceláře, kancelář vedoucího. Jídelna, kam se dováželo jídlo pro zaměstnance z národního podniku Weba, sklepní prostory, opuštěné šatní skřínky i služební byt, kde bydlel pan Blažek s rodinou. Město v roce 2009 obdrželo opakovanou nabídku od správce konkurzní podstaty, který nabídl městu nezastavěný pozemek v areálu bývalé mlékárny. Původní cena byla snížena o 50 000 korun za podmínek, že město zajistí odbourání komínu. Město tehdy zaplatilo za pozemek, včetně odbourání komínu, 281 000 bez DPH. Strategicky umístěný pozemek byl vhodný pro parkování vozidel. 27. června 2016 na svém druhém zasedání zastupitelstvo schválilo odkup zbývajícího pozemku o výměře 1182 m². Jehož součástí je i stavba číslo popisné 370, budova mlékárny včetně příslušenství. Dohodnutá kupní cena byla 1 milion korun. V prosinci téhož roku byly zahájeny přípravné práce na demolici objektu. Počátkem ledna 2017 bylo postupně odvezeno 2000 kg sypkých a tekutých chemikálií ze sklepních prostor. Následovalo odčerpání a likvidace čpavku ze strojovných chlazení. Všechny prostory jsou vyklízeny a tak se může začít bourat. Vlastní odstranění stavby je prováděno podle dokumentace bouracích prací. Demolici zajišťuje na základě výběrového řízení firma Milan Bous z Plzně, která nabídla nejnižší cenu 1 684 179 korun včetně DPH. Pod klepety těžké bourací techniky pomalu mizí mlékárna, od střechy padají celé bloky zdiva a betonových kvádrů. Pro přehled si uvedeme sortiment výrobků z roku 1973. Denně se zpracovávalo 13 800 litrů mléka na sýry Emmental, 13 500 litrů mléka na výrobu sladkého nebo kyselého kaseinu, 8 000 litrů mléka na výrobu tvarohu,
2000 kg másla v zimě a 4000 kg másla v letním období. Dále se denně vyrábělo smetana 12%, smetana 33%, acidofilní mléko, odstředěné mléko, egalizované mléko konvové a podmáslí šlehané v lahvích. Smutně se dívá na likvidaci mlékárny, zůstávají jen vzpomínky. Po polické mlékárně, ve které po dobu 86 let získali práci desítky pracovníků, brány opustili stovky tisíc litrů mléka, stovky tun másla a mléčných výrobků, zbyl prázdný prostor. Budeme zde mít ale jistě potřebné parkoviště. Bývalí zaměstnanci, kteří se scházejí a vzpomínají na dobrý kolektiv, kteří pamatují polickou mlékárnu v době plné výroby, kdy jejich výrobky plnily obchody v širokém okolí. A já jsem tam teda v té mlékárně dělal 16 let. Určitě by se dnes po kvalitních výrobcích polické mlékárny v obchodech jen zaprášilo.